Ve Valticích se blíží hody a právě dozrávají meruňky. To jsou hned dva důvody oslavovat. Pojďme se podívat, jak takové oslavy vypadají. Zelinečko mála, já bych také ráda, co bys ty mě šohajíčka pričarovala, očarovala. Šohajíčka mého, pěkného, švarného, hledívá on z okénečka sousedového, malovaného. Dnes probíhají ve Valticích meruňkové slavnosti, které jsou spojeny s předhodovým zpíváním, což dokládá, že Valtice jsou nejen tedy městem vína, ale i městem meruněk, tedy tohoto typického jihomoravského ovoce, ale také městem folkloru. Takže teď na pódiu vystupují přespolní sbory, no ale samozřejmě vystupuje i tady domácí valtická krojovaná společnost. No a mimo to návštěvník má možnost ochutnat produkty z meruněk, ať už teda v tekutém stavu nebo v pevném. Spojení předhodového zpívání a meruňkových slavností se pomalu, ale jistě stává ve Valticích tradicí. Stejně jako takzvaný meruňkový víkend, v rámci kterého jsme po celých Valticích mohli narazit na meruňková jídla, zmrzliny nebo třeba meruňkové víno. Slavnosti byly zlatý hřeb tohoto víkendu. Program velmi, velmi pestrý. Program je založený na tom, že je to předhodové zpívání. Takže Valtická krovaná společnost nám tady vytváří vlastně tu krásu toho folkloru. To znamená to samotné předhodové zpívání, kdy nám tady přes 100 účinkujících, kteří jsou v krojách, tak nám tady vystoupí. Na pódiu nechyběli mužáci, výběr z bobulí, presůzní sbor z Pavlovic, Zákopčan, cymbálová muzika Vladimíra Beneše a spoustu dalších. Já jsem nadšený, myslím si, že návštěva je velice hojná, i když počasí je trošku pošmourné, ale zase na druhou stranu není to umorné horko, jako bylo před několika dny. Takže myslím si, že lidé jsou spokojeni a je tady skvělá atmosféra, skvělá nálada. Můžu se jenom zeptat krátce, co tady nesete za krásu? Momentálně nesu tady našemu spřátelenému sboru z Rakvic ochutnat naše meruňkové buchtičky za to, jak nám krásně zaspívali a trošku, aby si taky měli co zavdat. A kdo pekl? No, pekla Chasa mladá, pekly i naše děvčata z výběru z bobulí, a i řízky jsme nasmažili, no a vínečko máme různě od sponzorů a od našich mužáků. Nechyběla ani tradiční soutěž o tu nejlepší meruňkovou buchtu. O první i druhé místo se letos postaralo Valtické podzemí. Tahle akce je postavená na tom, že jsme si řekli, že uděláme úplně nejvíc best meruňkovou buchtu soutěž. A tak vybíráme od všech, kdo chcou upéct buchtu, jako jsou valtické spolky, valtické restaurace, valtičtí občané, ale i přespolní, když chcou, dovezou buchtu. My ji ohodnotíme, respektive naše vážná komise, která se prostě zasedne a ochutná buchty a zvolí tu nejlepší, tu druhou a tu třetí nejlepší, takže máme tady krásné tři misky, které budou oceněné a zjistíme, které tři buchty jsou úplně nejlepší v republice, ty meruňkové. Zásoby meruňkových buchet sice zmizely poměrně rychle, ale naštěstí jsou ve Valticích slušné zásoby vína. Ty vystačily na kvalitní zábavu až do nočních hodin. Z Valtic pro regionální televizi Jih, Josef Vališ.